Kde jsme, Peťa? Barceloně. Sound effect pro mýho bráchu. Takže s Peťou se nám podařilo mít společný volno a tak jsme si říkali, co doma, vyrazíme někam na dovolenou. No, takže jsme vyrazili na takový malý eurotrip nebo prostě na cestu po Evropě. A letenky se nám podařilo skvěle sehnat na Kiwi.com. Kdo to neznáte, tak určitě na to mrkněte, odkaz vám dáme dolů pod video. A ubytování jsme šli přes Airbnb, takže bydlíme teďka kousek od Sagrady Familie u jednoho mladého studenta architektury. Mateo z Ekvádoru. Ověřený uživatel Airbnb, takže je to fajnový. Co jsme chtěli říct dál? To byl krásný zvuk. Od rána se couráme po Barceloně, okoukáváme místní památky, ale teď už na nás přišla únavička. Koupili jsme si pivíčko, malý brambůrky a odpočíváme v parku, jako všichni ostatní. Objevil jsem tady největší automat na jídlo na světě. To je výloha, co? Peťa se za mě teďko trošku stydí, ale já z toho mám radost. Právě stojíme u chrámu svaté Eulálie. Tenhle chrám se jmenuje podle 12-letý holky, kterou tady umučili v období, kdy pronásledovali křesťany. A někde tady je 12 bílejch hus a podle jedné legendy se říká, že právě Eulálie se v jednu z těchto hus převtělila. Petříku, kam jsme dneska vyrazili? Vyrazili jsme do akvárka. Po stopách malého Lukínka, který tady byl asi před 15 lety a byl z toho nadšenej. Uvidíme, jak z toho budeme nadšený skoro ve 30. Jak z toho bude malej Lukínek, z toho byl nadšenej a uvidíme, jak bude z toho nadšená velká Petruška.
Tak co, Peti, jak se ti líbilo v akváriu? Bylo to dobrý. Nejzajímavější byl takový ten tunel se žralokem. Ten je dobrý. Cestovatelský týpeček, když si koupíš lístek na internetu den předem, tak ušetříš 2 eura na lístku, což znamená, že my jsme ušetřili 4 eura, což znamená, že se ti to potom tyhle ty ušetřený eura můžou hodit na společnou fotku, kterou ti tady vyfotěj, která stojí 10 eček. Já bych si po jedné chvíli sedla. Sedla bys jsi. Máš hlad, Peťo? Mám hlad jak svíně. Tak se jdem najíst. Jdem se najíst. Za mnou! Potom tam. Tam. Manžáry. No. Takže, po cestě do akvárka jsme si trošku zašli, takže už mě pěkně bolí nohy, ale má to jednu výhodu. Našli jsme takový hipsterský bistro a vypadá to tady na luxusní jídlo a pivko a už se moc těšíme. Ukaž to tady. Takže úplně super jsme se najedli, Luky už dával recenzi na TripAdvisor, takže mrkněte. A teďka si jdeme lehnout na pláž a dát si pohodičku. Máme za sebou pár dní v Barceloně, ale tím náš výlet nekončí. Zítra hodně časně ráno, kolem 4. vstáváme, vyrážíme na Sicílii. Takže se uvidíme v příštím vlogu. Uvidíme se v příštím vlogu, který bude z Palerma. Čau!